vánoční pozdrav s Timmy. Dneska je škaredá středa, tak doufám, že se všichni usmíváte, neškaredíte se. A ti je nám všem příjemně, máme krásný sluneční den, takže přeju vám krásnou škaredou středu. A chtěla bych vás pozvat, začínáme u nás v střízku volného času testování, jsou to antigenní testy, je to teda výtěr z nosu, to testování nám nabídl Český červený kříž Kroměříž, moc děkujeme paní Aličce Juračkové, ředitelce Českého červeného kříže, takže tento pátek, já vím, že to velký pátek, ale červený kříž k nám přijede a můžete si právě tady ty testy udělat zdarma a můžete pak třeba vyrazit ke svým prarodičům na návštěvu a budete v klidu, že jste v pořádku. Testování bude probíhat mezi 9. až 11. hodinou. Půjdete dvorem do naší jídelny, takže tento prostor bude vyhrazený. Musíte s sebou mít občanský průkaz a také kartičku pojišťovny. Ještě jednou, testování je zdarma a můžete se pak jednou týdně vždycky na toto testování přijít sem. Přizo vyzkoušet. Nemusíte se teďka ještě nahlašovat, uvidíme, jak do budoucna, jestli bude potřeba se předem nahlásit, zatím to není potřeba. Takže tento pátek, je to 2. dubna, od 9 do 11 hodin testování antigenními testy, které provádí Český červený kříž Kroměříž, takže se na vás budeme těšit. Pěkné Velikonoce!